sobotu ráno vstal po diskotéce, ještě jsem měl nějaký zbytkáč, tak jsem to dokrmil pivkem a šel jsem natáčet mafii. To je hrozný. Takový lifestyle, ono možná asi proto to dohnalo, protože no to takhle, kdy jakože se jako vožereš a, a prostě druhý den se dožereš a jdeš natáčet video, je jenom proto, aby to bylo vtipný, tak je to docela takový jako až možná trošku jako smutný. Dneska to bude taková trošku jiná reakce, protože je tady jeden youtuber, který ho všichni moc dobře znáte, který pravděpodobně pravděpodobně oznámil svůj konec na YouTube nebo třeba nějakou pauzu, protože video se jmenuje Game Paust. Na úvod bych rád řekl, že streamu každý den na kick.com lomeno Fitman, kde točíme tyhle reakce živě, ale taky nezapomeň na slovej kód mgfitman5, který ti dá 5% slevu na Jim a platí to i na Slovensko. No a podběr se zvonečkem, budu moc rád, nějaký komentář a lajkos. Doufám, že to fakt nebude jeho konec, protože je tady fakt jako dlouho a byla by to škoda, si myslím. OK, jdeme na to. Petardy, Zdarec, panec, dámy a pánové, vítá vás Peťko u nového videjka. Zdarec, zdraví tě, Fitman, brácho a jsem zvědavý, co nám tady řekneš, brosky. Pokud mě sledujete už delší dobu, tak jste si možná všimli, nebo jste nějakým způsobem postřehli, že většinou na začátku roku vydávám na YouTube žádné videa. Okay. V lednu, dalo by se říct, tak vyklusávám a spíše streamuju na platformě Twitch. Chyba. Měl bys být dávno na kiku, kdybys byl na kiku, a se ti tohle nestane. Ne, Jojku, učet, ale kik jednou bude o rozlepší než Twitch, věřím tomu. No a v minulých letech jsem vždycky přes ten leden nenatáčel, ale ke konci toho měsíce už jsem se tak nějak těšil, až natočím nějaké nové video, až tady zase usednu, najdu nějakou hororovku nebo hru, kterou pro vás natočím a vydám. No ale co okay. čert nechtěl, nebo spíš vy, jakožto my diváci, tenhle rok, ke konci ledna, už jsem se na to nějak netěšil a... Ah, mě by zajímalo, jak dlouho natáčí Peťan na YouTube. Podle mě to může být klidně 6, 7, 8 let třeba. A nehrnul jsem se do toho. Ten první důvod bude asi věk. Jo, člověk stárne, minule... Bro, však jsi mladý jak pes ještě, ne? Ty kokos. Léto jsem oslavil magickou hranici 30 let. Čak to je nic, brácho, ty vole, to klídek. A když si vezmete... Ale je fakt, že on ten YouTube dělá třeba 10 let, podle mě to možná díl. Když jsem začínal, což bylo teďka před 12 no. lety. Oh, šip to říkám, 12 let, dámy a pánové, to je jasný, že už o to pak jako podle mě nemůže ani tolik bavit. Kort jako jestli je to furt to stejný dokola, furt ten stejný content, furt ty hry, hororovky a furt to stejný dokola. Tehdy, když jsem začínal, mě bylo 18 let. Byl jsem mladý, střeštěný, imacil, který každý víkend musel být vražený buď někde v klubu, na narozeninové oslavě, anebo jenom tak pochlastávat. Proč vlastně o tomhle mluvím, je spojení s tím tehdejším, s těma tehdejšíma začátkama, když jsem natáčel Mafii jedničku, dvojku, Slendermana a vlastně celé se to stavilo tady na, tém, na tom chlastání a na té perzoně. To bylo, moc to se mi jako nelíbilo, no. Já jsem to i někde říkal, myslím že jsem točil tier list jako youtuberů, Peťan Games, někde tady už jenom právě kvůli propagaci toho alkoholu. Já to fakt nemám rád, dámy a pánové. Tak Peťana jsem tam dával někde dolů a nebylo to z toho že jako nemám rád, nebo ně co, ale spíš to bylo z toho důvodu, že oni, oni dělali oh, hodně kontentu, co se týče chlastu a právě i tamhle má vzadu víno, který ho sponzoruje a tak dále a tak dále. To se mi jako moc nelíbí, že pak to sleduje jako děti, sleduje to mladší generace a přijde jim pak jako v pohodě takhle chlastat jako a vožírat se a dělat drunk streamy a takovýhle věci. Já na to mám trošku jiný pohled, myslím si, že Peťan třeba už teďko taky ve svých 30. Já na to mám pohled už dlouho, protože už 10 let nepiju alkohol, prostě jsem abstinent už 10 let a mě alkohol nic neříká a proto na to mám zase jiný pohled, než třeba někdo jiný, no. A i ty videa byly takové, jo, prostě, že já jsem třeba v sobotu ráno vstal po diskotéce, ještě jsem měl nějaký zbytkáč, tak jsem to dokrmil pivkem a šel jsem natáčet Mafiu. To je hrozný, to je, to umíte si to představit, takový lifestyle, ono možná asi proto to dohnalo, protože no žít to takhle, kdy jakože se jako vožereš a, a, prostě druhý den se dožereš a jdeš natáčet video, je jenom proto, aby to bylo vtipný, tak je to docela takový jako až možná trošku jako smutný, že, že se člověk musel jako nalejt proto, aby mohl tvořit content, který bude pro lidi vtipnej. Tož prostě dneska by nebylo jo. možné, já když dneska jdu chlastat jednou za čas mezi lidi, Okay, okay. Tak potom tři dny ležím v posteli a. Jo, jo, to je jasný. A já vysvětlím tohle, proč se většinou děje. Tohle se většinou děje, protože to tělo stárne a pokud vy mu dáváte vlastně kotel skrze ten alkohol a nezdravý životní styl, tak dřív, když vám bylo třeba 20 a opili jste se ve 20, tak naše lidské tělo a ledviny a játra a vůbec jako orgány uměly líp metabolizovat ten alkohol. A proto to bylo tak, že jste se druhý den zbudili a byli jste relativně v pohodě. No, momentálně je to tak, pokud tě je 10 let a těch celých 10 let chlastáš, tak tvoje orgány se jakž tak s tím chlastem vopotřebovávají. No, a ta regenerace a to spamatování se potom alkoholu, byť třeba menší množství, už není taková, jako byla ve 20. Druhá věc byly challenge, které teď, tehdy byly ne v plinkách, ale na mém kanále byly v plinkách. Vždycky jsme se odměnili nebo potrestali nějakým alkoholem, či trestem, jakožto skákání do kopřiv. Au. Nebo šňupání čili papričky. Au. To reálně může být hodně nebezpečný, nedělejte to borci. Vůbec jakýkoliv šňupání čehokoliv není dobrý, protože se ti můžete odrovnat fakt jako dutiny, pozor na to. To je právě blbý, že to, tohle mohlo mít právě ten negativní vliv na ty lidi, no. Což už je všechno samozřejmě taky pryč, protože s postupem věku a času už nemáte tolik potřebu si něco na tom internetu dokazovat a dělat takové hele blázniviny. Jak říkám, obou dvou měj Stenovi, který se mnou natáčel ty challenge, tak už nám hitlo přes 30. Mně přijde, že o té 30 mluví, jak kdyby to byl nějaký fakt jako extrémní věk, kdy vlastně už nemůžeš dělat jako klukoviny nebo srandy nebo cokoliv jiného. Mně právě přijde, že jako 30 je úplně v klidu. A pochopím, kdyby, kdyby to šlo v 50 a, a, říkal jako, že jo, je mi 50, už asi jako nejsou, není čas na klukoviny, ale jako ve 30 tři nejsi Starý na to, abys nemohl dělat jako show nebo zábavu nebo typný videa nebo, nebo cokoliv, jakože přeje mi to hodně takový jako utažený, no. Navíc YouTube pravidla už to v hodně směrek ani nedovolují. No jasně, další to je věc další, no. tady na tomhle seznamuje, zase spojená s tím stárnutím samozřejmě a je to vlastně takové rozbíhání se, otevírání se nůžek těch tvůrčích nebo Povahových. Kdyby to jako, kdyby mluvil o tom, že jako dospívá, ale on mluví o tom, že stárne, jak kdyby byl starý. Jedna věc, kdyby jako řekl, že mentálně dospívá do bodu, kdy se mu nechtějí dělat jako věci, ale on prostě řekne, že už je mu 30 a je mu přes 30, že už jako stárne a že je starý a, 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 jako zní to celý takový, jak kdyby byl dědek. Já nechci, abyste mě tady za to třeba hejtili nebo to, ale já říkám čistě svůj názor jako člověka, který je ve věku toho člověka. Já se cítím bombasticky skvěle, nabité energii, ty kokos, ušujeme kontent. Jedeme pecky, ty vole, makáme, dřeme, žijeme zdravě, cvičíme, jedeme pecky, děláme dobrý, dobrý influence na lidi a tak a mě jako mrzí, když vidím člověka v mém věku, jak, jak o tom mluví, jak kdyby mu bylo 30 a skončil svět prostě, když o tom to není, ty mě právě, že přijde mi, že kolem té třicítky právě začíná ten život, kdyby se směl prostě nějakým způsobem boom a jedeš bomby. A já to koukám jako člověk, který není nějakým způsobem zaujatý jako fanoušek nebo cokoliv. Já na to reaguji jako člověk, který mu je stejně jako Peťanovi a reaguji na to jako člověk, který žije zdravě prostě od svých 20, jestli mi rozumíte. Takže mám na to jiný pohled než možná fanoušek. Věřím, že tady bude někdo, kdo jenom protože je Peťana fanoušek, tak napíše hnusný komentář, jenom protože je to Peťana fanoušek a bude se ho zastávat. Ale věřím, že tady, pokud jsou tady rozumní lidi, kteří jsou v nějakém věku a už zatím tím dokážou jako racionálně přemýšlet, tak mi dají zapravdu, že je to blbě vybudovaný. Jakože i ten smysl toho, jako vybudovat to na tom, že se šopilej. Bývá ten věk, tak už ta vaše persona, kterou jste si vytvořili na tom internetu, se začne rozbíhat s tím, jaký jste v soukromém životě. A já to na sebe pozoruju, jo, jednoduše prostě postupem času, tím, jak stárnu, mě přijde, že se upřímně dost uzavírám před Větem, ale to jsou spíš nějaké moje osobní pro... Zase stárnu. Mě fakt, mě fakt jako mrzí, když někdo mluví ve věku 30, že je starý. Ty jenom o tom, jak, jako co si dělal pro to, aby se cítilo tvoje tělo. Kdy vlastně celý den jsem třeba doma a nepromluvím jediné slovo. To je blbý, no. S nikým se nebavím, s nikým si nepíšu, občas mám prostě takové stavy, kdy určitě... Ale to je možná fakt jako vyhoření, no, tohle, to, co popisuje, to je podle mě pocit vyhoření a tam by bylo fakt jako na místě třeba začít cvičit nebo sportovat nebo dělat nějaký pohyb a zaměřit se na jídlo, na vitamíny a minerály právě pro podporu mozku. Většinou třeba stačí, když zařadí člověk hořčík, Nic se mu funguje jinak. Hořčík, který je zodpovědný za tisíce našich pochodů v lidském těle, jeden z nejdůležitějších minerálů, prostě, který my tady máme a spoustu lidí ho nedává a vošizuje se o vo, vo ten benefit toho hořčíku. A nechcete si třeba týden, dva měsíce s nikým psát, s někoho... To je, to je blbý jeleno. no kontaktovat, chcete si smazat sociální sítě. A vy v tomhle stavu potom se máte sebrat, jít semka do studia, dát si nějakého panáka nebo něco a prostě tady rozjet takovou tu show, kterou jste rozjížděli vždycky, když jste natáčeli. Další. Jakože reálně, pokud se o tom budeme bavit, tak tam reálně už od začátku byl nastavený ten koncept těch videí špatně a to byl právě ten alkohol. Že alkohol ve spojení s Peťanem dělali Peťan Games, to je od začátku byl by nastavený a z dlouhodobého hlediska jako neudržitelný. Vždycky jsem si všechno editoval sám od začátku, od založení kanálu. Hezky. Ještě i na minulém kanále, kde mám různé bike videa, skuter videa, všechno jsem vždycky dělal sám a strašně jsem se na to. Tě... Ale za to dvojitý V, no, jakože to je fakt hustý, že prostě pak si chtěl na tou svojí tvorbou jako držet tu kvalitu sám, jakože si to sám bude dělat všechno, jako fakt jako youtuber a k tomu patří editování videí. A bavilo mě to. Poslední měsíce mě to začalo extrémně vysílat. Chci to dělat dál. Ale to, co je teďka potřeba, je dát si na nějakou dobu pauzu. OK. Jo. Že nekončí, to je dobrý, to víme. Pauza je dobrá, věřím, že prospěje a že přijdeš plný energie a že přijdeš na nový projekt, co budeš dělat dál. Není to věc, kterou jsem si vymyslel teďka za pochodu nebo včera večer v posteli, když jsem se tahal za šulina. <laughs> na... Dobrý joke, bro. A ta pauza na dobu neurčitou teďka. Zdůrazňuju doba neurčitá. Já, já, ho naprosto chápu s tou pauzou, protože já jsem tenhle pocit vyhoření měl, když jsem dělal osobního trenéra. A byl jsem rád, že v té době přišla korunka, víte, co tím myslím. A díky tomu jsem si uvědomil, že nechci trénovat x hodin denně a že chci dělat něco jiného. Že tady taky má nějaký životní zlom, kdy si vlastně uvědomuje, že už to není to, co to bylo. Potřebuje pauzu pro to, aby se srovnal sám se sebou, aby si uvědomil, kdo je a aby mohl posunout svoji tvorbu třeba dál, jinak, líp, nějakým jiným směrem. Je to pau pouze na dobu neurčitou, která může trvat, myslím, že jako minimálně půl roku, okay. do konce tohoto roku 2024, nebo možná ještě díl. Nevím, oh ty, kdy mě kokos, to začne okay. pořádně chybět, a kdy zase chytnou takový ten Elán. Je dost možný, že třeba nikdy. No. A chuť do toho tvořit další internetový Hlavně YouTubeový content. Co vám každý youtuber podle mě řekne, nebo aspoň youtuber, který se tím živí na podobné bázi jako já nebo úrovni, tak je to, že pokud to jednou začnete dělat a přemýšlet nad tím, tak už se toho nezbavíte. Máte hmm. to furt v hlavě. Jo no. Každý den vám vrtá hlavou, co natočíte, jo. jak to natočíte, jo. jestli to bude mít fame, jak jo. to video pojmenujete, jo. jestli tam bude taková profilovka, teda náhledovka nebo taková náhledovka. Yes. A v momentě, kdy to ještě vydáte, tak potom kontrolujete analytics, jestli yes. se to líbí. Yes, každý den, jak Magor, každý den jsem koukal ty nebo koukám, čet každý den koukám na to, kolik mají videa views, každý den, všude se koukám, jaký jsou analýzy, jaký to má dosahy, jaký to má watch time, co udělat líp, co sledovat, jak to ohlídat, prostě nejde nic, jako jakmile začneš ty čísla sledovat, tak je prostě bude sledovat pořád, taky přemýšlím každý den, jaký video, jak to udělat. Teď spoustu lidí se ptá, kdy bude video s Gapou, tak přemýšlím nad tím, aby to video s Gapou bylo skvělý, protože první video s Gapou hitlo 400 tisíc na YouTube, wow, moje nejúspěšnější video na YouTube. A teď přemýšlíš, abys udělal dobrý video, aby to video bylo stejně dobrý, aby stejný dosáh. A co když nebude mít stejný dosah? A co budeš dělat? Je, je, to, je to fakt jako těžký, no. A tohle je prostě takový blázinec, ve kterém žiju už nepřetržitě 12 let. A já takovýhle věci nevím, jestli bych to dal takhle dlouho, za to, za, za to velký respekt, že to zvládnu 12 let. Sám prostě drtit content, to je šílený. A já teďko streamuju, já nevím, 530 dní každý den a je to taky docela pain v občas. Už jsem měl taky dny, kdy jsem nechtěl to zapnout a zapnul jsem to, ale 12 let je fakt jako extrém. A už toho mám prostě upřímně dost. Pro tuhle chvíli a z toho důvodu. A je to na něm i vidět, jako když se na něj podíváte, tak je na něm na něj vidět, že má jako demič hrozný na sobě, že nese prostě ten demič za těch 12 let, že tam není ta energie, že ten duch takový je oslabený. No, možná se teďka ptáte, co bude dál, jestli budu kompletně izolovaný od všech sociálních no. sítí, nebo mě bude možno někde dohledat. Bude mě možno dohledat a to na platformě twitch.tv lomítko masa, kde Takže bude streamovat, času teďka streamuju. Pomyslným lokem z nechvalně proslulého rumu na českých trzích Ech. s vámi loučím, vážení Peťanovci. Ech. Svou Škoda, že to tak zakončil alkoholem, no. A uvidíme, jestli se tady ještě někdy uvidíme. Ale já doufám, že jo. Mám z toho upřímně takový smíšený pocity. Ten přechod na ten Twitch, já jsem jako nějakým způsobem myslel, že si chce dát pauzu jako od všeho jako tvoření. Schválně mi napište vy, co si myslíte a já se budu těšit u další reakce, u dalšího videa. Mějte se krásně a petardy brosky.